Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak já v naší improvizované televizi vítám Pavla Korčáka, srovnáme. Ahoj, děkuji za pozvání. Pavla Korčáka. A ráda bych se zeptala, jak se daří srovnáme právě teď? Tak co jsem měl možnost slyšet přednášku od Vladimíra Přichystala na základě dat z net monitoru, kdy jsem slyšel, jak vlastně návštěvnosti zbožových porovnáčů ubývají a jsou to i desítky procent, tak na jednu stranu mě to mele překvapilo, protože ten výsledek, který bychom udělali, se srovnáme za rok, tak nebyl nějaký významně růstový, ale po té přednášce, co jsem měl možnost slyšet, tak potěšila mě, protože vlastně my jsme takovýhle mínusový body neměli, naopak asi o procento jsme si polepšili, takže myslím si, že tu práci děláme dobře. A že tam je potenciál ještě získat nějaký zákazníky, který chtějí nakupovat. A čím si vysvětluješ to, že ten trh zbožáků spíš klesá teda v globálu, aspoň podle těch dat z net monitoru? Upřímně si myslím, že do toho docela zasáhuje Google se svýma věcma, který provádí na svém webu. A možná i trošku Seznam, nicméně ten Google dobrá se v tom větším měřítku. Sami se s tím potýkáme, ale z těch čísel, které máme od Google, tak se nám to daří spíš zlepšovat. Ale chápu, že Heureka, která už je docela nasycená na trhu, tak v podstatě tam konkuruje trošičku s tím Edwards, který to má, a teďka okolo toho byly nějaké soudní tahanice, ještě určitě jsou. Takže tam si myslím, že jakoby Google si přivlastňuje nějaké věci, o čem si ty naše tady český zbožáci myslí, že to je jakoby tak, který je vedle, že to je, aby to měl řešit nějaký monopol, takže to je, myslím, tak příčina. Nemyslím si, že by to měli být nutně lidi, kteří by nějak z ničeho nic prostě měli mít peněz a mít nakupovali, ale spíš, že to bude nějaká i takovéhle rozmělnění. A kudy vede ta cesta dál potom pro zbožáky v tuhle chvíli? Dělat kvalitnější SEO, link building a takovéhle věci, aby dokázali přilákat lidi na své stránky, ať už napřímo nebo z vyhledávačů zboží. A mají to těžší, protože těch reklamních pozic na těch vyhledávačích zboží přibývá a těch organických pozic, které jsou tam uvedené, tak těch ubývá. Takže mají to těžký a musí prostě jít s trendem. Ale myslím si, že pořád je tady prostor na několik let dopředu proti zbožákům. Vždycky tady pro ně bude prostě první místo. A jako vy to konkrétně ve srovnáme řešíte, jak se s tím popasováváte tady s těma změnama na trhu? Máme na to tým lidí, který řeší marketing, myslím si, že dobře. Co sledujeme okolní konkurenci, jakým způsobem, když nějaká nová vstoupí na trh, tak máme nějaké předpoklady podle toho, vidíme, jak se chovají. A docela nám jakoby, na ty naše prognózy, co si o tom myslíme, tak jakoby vychází. A daří se nám to dělat, si myslím, dobře. Z toho důvodu, jak nám vyšly ty čísla, že jsme nespadli o tolik procent, jako třeba konkurence, která je třeba před náma. A cesta pro to je nestrácet chuť, mít dobrý tým lidí okolo sebe, dělat práci, která nás prostě baví, a ono se to potom dostaví samo. Co třeba Amazon? Vnímáte ho vy jako hrozbu pro sebe, pro srovnáme? Tak zatím ta hrozba Amazonu je, myslím, taková, že lákají lidi do práce, do skladů na Vánoce a berou tím lidi, kteří potřebují třeba jiné firmy, ale zatím si nemyslím, že pro rok 2018 by to měla být nějaká hrozba pro e-shopy. A víc výhledově dopředu asi bych to nechal nějaký, to je nějaký další uvažování. Tak říkal jsi, že máte nějaký prognózy ohledně toho, co se bude dít, tak právě třeba vstup Amazon, jako Amazonu je Amazon nějak velká konkrétně ryba. Jako nesleduje, nějak blíž. On si zatím své kroky jaký nechává pod pokličkou a uvidíme, s čím přijdou. Myslím si, že ten trh Česká není zase tak jakoby, extra pro ně zajímavý na to, aby to tady potřebovali prostě nějak prostě strhnout všechno. Ale ta doba přijít může a uvidíme, jak se s tím opere. Dobře. Ještě teďka poslední otázka, trochu aktuálně sezónní. Jak se připravuje srovnáme na Vánoce? Chystáte něco speciálního, nějakou novinku, která by přitáhla víc e-shopů na srovnáme? Tak primárně se snažíme dělat tu hlavní činnost, kterou děláme každodenně. Přivést co nejvíc zákazníků do všech kategorií. A to je takový to, na co se nejvíc zaměřujeme. Asi budeme dělat nad rámec nějaký PR věci, copywritingové záležitosti a vydávat nějaké články o tom, že tady jsme, takže spíš tadyhle v tom duchu. Jo. Nějaká převratná věc, asi to nebude,
snažíme se samozřejmě pomáhat těm lidem v tom výběru zboží. Naposledy jsme připravovali kalkulačku, která vám spočítá, když si kupujete novou pračku, jestli se vám vyplatí koupit levnější pračku, ale která žere víc, anebo nějakou dražší, která žere míň v horizontu třeba 8 let. Takže zákazník si tam zadá vlastně vstupy a vypočte mu, která vlastně pračka z těch, který on si vybral do listu, která se mu vlastně hodí nejvíc. Takže jaký takovýhle novinky jako by děláme. Třeba tady na kalkulačku. Popřekvapilo nás, že to ty lidi využívají víc, než jsme třeba čekali, což nás samozřejmě potěšilo. A věřím, že to, se k tomu dostane víc lidí a taky si to můžou využít. Třeba je právě tady díky rozhovoru, že hnedka někdo řekne, je paráda, skupuju pračku, jdu nás srovnáme. Tak asi mě to přijde jako užitečná služba. My dáváme těm pračkám slevový kupony do těch e-shopů, takže ještě si můžou nakoupit za slevu, takže jak ví. Zajímavý odlišení. Dobře. Tak jo, tak díky moc za čas na rozhovor a ať se daří nejen před Vánocema. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.